Já si myslím, že jsme hráli docela dobrý zápas a řekl bych, nevím, jak to vypadalo se zhora teda, ale řekl bych, že dvě třetiny jsme byli možná i lepší tým a dneska jsme si nějaký body zasloužili, bohužel jsme zase udělali nějaký chyby, tam ten poslední přistřídání a dostali jsme blbý gól a Třinec už si to pohlídal. No, tak já si myslím, že to je samozřejmě trošku křeč. Je to malinko vidět, že na tom týmu ta deka je a ta tíha tý zodpovědnosti momentálně a je konec sezóny a je potřeba to dotlačit do toho playoffu a věřím tomu, že to pak z nás může spadnout a může se ta sezóna ještě obrátit. Tak abych byl úplně upřímný, tak půl zápasu jsem se necítil vůbec dobře a možná jsem k tomu měl možná zbytečný respekt k té soutěži a potom jsem se začal cítit trošičku líp a myslím si, že ta poslední třetina z mé strany už byla asi určitě ta nejlepší a to jsem se cítil relativně dobře, ale samozřejmě půlka zápasu z mé strany byla taková, že jsem se hodně rozkoukával a samozřejmě ta rychlost a ta kvalita tady je samozřejmě daleko vyšší, než co jsem hrál ve Vrchlabí, tím nechci samozřejmě nikoho schazovat, ve Vrchlabí jsou samozřejmě velmi šikovní kluci taky, ale spíše tam ten z mé strany ten deficit toho celého roku, když hráč hraje měsíc, tak to samozřejmě nemůže srovnat to, co kluci nahráli doteďka, takže tam samozřejmě ten herní výpadek roční tam samozřejmě je znát. Dobrým hokejem, no, bych rád přispěl, takže samozřejmě se snažím dělat to, co umím nejlíp a chtěl bych pomoct v těch přesilovkách, tam bych teoreticky snad měl být platný a když mi to nějak půjde a to by asi měla být ta moje role největší, jak já to cítím, no, ve oslabeních a v tomhletom určitě moje síla nikdy nebyla, takže asi v těch přesilovkách a samozřejmě v nějaký možná té produktivitě. No, to moc nepomohlo, to je pravda. No. To byla hodně, hodně velká nepříjemnost, a hlavně pro mě, protože jsem se samozřejmě snažil, nebo chtěl jsem ten zápas začít tak, aby jsme hráli aspoň ta naše lajna bez gólu minimálně a to, co člověk předvede navíc, tak samozřejmě je jenom bonus, ale tohle je nepříjemnost, která mě mrzí.